Tohle je náš nový dům. Tohle je naše místo ve Španělsku, které jsme si vybrali k našemu budoucímu životu. Měli jsme na výběr vícero domů, měli jsme i prohlídky online, ale nakonec jsme zvolili tento dům. Když jsme přišli na tuto prohlídku, ze které je toto video, tak jsem věděla, že je toto místo, kde chci žít. Ten stůl z mramoru, který tady už byl spousty let, plus to, co tady předci ve Španělsku dělali. Dům je ze 78. roku. Je starý. Je starý, není tak nový jako dům, který jsme prodali. Ale ten výhled a to kouzlo každého jeho momentu, každého jeho rohu a ten výhled, to, co tady teďka vidím, jsem věděla, že je to místo, kde chci být, kde chci snídat, kde se chci probouzet a kde chceme usínat. Oslovilo nás natolik, že okamžitě jsme věděli, že je to náš dům. A dál pokračovaly další kroky, které nebyly úplně jednoduché, ale zvládli jsme je a je to náš domov. Ano, tam je moře, tam je moře. Ano, takhle blízko je moře. Je asi 3,5 kilometru od nás. Vidíme ho ze 3 teras. Máme nádherné prostředí okolo sebe, plné zeleně a dům, který je naprosto srdcová záležitost. Stálo to za to. Stálo to za ty peníze. A za ty peníze, které jsme ho koupili, tak bychom nepořídili dům, jak jsme chtěli původně jít bydlet po prodeji našeho domu do Jižních Čech. Tam jsme neměli peníze na to koupit dům, ale měli jsme peníze na to koupit tento dům. A myslím si, že to byla správná volba. Že to byla srdcová volba. Že to byl prostě osud. Miluju to tady. A pokud chcete vidět ty kroky, které nás k tomu vedly, jak vypadá kompletně náš dům, naše zahrada a co tady děláme, sdílejte.